Já ti dám, že vítr. Hopla. Aha. Dobrý, babi. Dobrý. Dcera Karolina byla nemocná, ona měla těžkou epilepsii. Terko! No? Pojď sem, prosím. Odvezli ji na ARO. No, ale ten další den už mi volala sociálka, že to s ní nevypadá dobře. Jestli si můžu vzít Terku, tak jsem říkala, je to moje krev, tak to dítě nenechám někde po domovech vláčet. Terku jsem přistěhovala s tím, že snad by se ta situace zlepšila, ale 30. listopadu dcera zemřela. Tak to bylo takové hodně špatné, protože Terka měla 1. prosince narozeniny. Paráda. V Ostravě, tam jsem žila v takové té chudobě. Nic moc jsme doma neměli. Hlavně jsme neměli dost peněz třeba na jídlo a takovýhle. A co tady Terko volou paní brambory, tak se nakrájí na kosičky jako vložka do té polívky, jo? Jo. Když jsem sem přijela, tak jsem měla 50 kilo. Zuby křivý, dokonce zlomený, zkažený. To je dobrá. Ona neměla motivaci, s ní se nikdo moc nebavil. Ona byla tak nějak uzavřena, ona neuměla komunikovat s lidma. Já jsem musela absolvovat několik seminářů, kde prostě nás učili, jak s těma dětma zacházet, protože já tady žiju 23 let, bydlím tady sama. Jsem nepočítala s tím, že se něco takového stane. Já jsem ve 2 měsících vlastně mamce spadla na zem a od té doby jsem byla v kojeneckém ústavu. Asi 3 roky, třeba půl roku. A pak mi ji dali na zkoušku a no ono to vyšlo. Já jsem teda potom byla u ní, že jo, ale už jsem byla pod dohledem právě toho. Takže to se táhlo celým tvým dětstvím, že k vám chodila sociálka. Jako byly třeba doma jogurty nebo pudinky nebo to, jenom že to bylo pro bráchu. A když jsem na něj Když jsem se ho třeba vzala a bez dovolení nebo to, tak jsem samozřejmě za to dostala jako nějaký trest. Třeba? Jaký trest? No, dostala jsem výprask většinou. Kolik ti bylo? Asi 12. To už bracha byl prostě na světě, už mu bylo 6 a mám prostě tím, že pořád on dostával a já ne, tak jsem si prostě myslela, že mamka mě nemá ráda. A myslíš si to dneska taky? Já nevím. Já se omlouvám, jsem ti vlezla dneska do skříně. Byla bych ráda, kdyby se udržovalo to, co jsme si řekli. Tohle se budu brát, takže to vůbec nemůžeš brát jako bordel. Ale když to otevřu, tak je to bínec, chápeš to? A tam to druhé, prosím, pyžama nesložíš. Co? Je to složený, babi, co děláš? No. Co? Nedělej ksichty. Víš, že já to mám ráda, aby to bylo uklizené. A je to uklizené. No. Jsi ještě třeba neviděla Markétinu. Ale mě, já nežiju s Markétou, já žiju s tebou. Ne s Markétou. Jo, dobré. Jo? Markéta by měla životnost 5 minut. Takhle ti to řeknu. To se půjčuje, nebo daruje. Děkuji. Nedivte se, mám 2 ponožky. Jo. Kdybys chodila pořád na podpatku, tak by se ti vytvarovala i noha podle toho. Babi, teď je jiná doba.
Teď se nosejí tenisky. Jednou jsem žholka. Nebo máš pocit, že budeš lítat v teniskách celý život? Tak já neříkám, že celý život, ale rozhodně je to pohodlnější. Tak na co jsme ji kupovali v tom případě? A tak jako, jako přece jenom je to plzba, bych chtěla bych ty další šaty. OK. To je zajímavá, ačkoliv nevím, protože ona je nařasená. Tak to je ono, to je ončo. Jo. Hele, a co tady tyhle, ty koukej, o? Hele, na to, že jsi nikdy nenosila šaty. Jo? No. Tak se ti najednou líbí těch šatů hodně, ne? No. Tak když si představím, že budu mít ty podpadky, že? Jsou krásný, ale. Tlustá. Fakt? Jo. Chtěla bych ji vidět rozvedlější trošku. No, tak Terko. Usedla je taková hodně. To ne. Ne. No, tak to je o něčem jiném, holčičko. Jo. Cítíš se dobře v nich? Ano. Dobře. Tak, jich budeš mít. Bratr dostával všechno a já nic, tak jsem ho neměla ráda. Já jsem prostě mu záviděla, neměla jsem ho ráda. Upřímně ne. Ale tím, že prostě 2 roky jsem tu byla sama a uvědomila jsem si vlastně, jaký já mám štěstí a že bych to tomu bráchovi i přála. Terka nemá ani otce, ani matku. Přímým příbuzným jsem byla já. Tudíž bez problému mi ji dali do pěstounské péče, horší to bylo s Mirkem. Toho jsem nemohla dostat, protože otec prohlásil, že se o něho chce starat a biologický rodič má přednost. No ono to zvoní, tak doufám, že to vezme. No ahoj Mirunko, jak to, že bereš táťku v mobil? Dobrý, Mirku, prosím vás, já přijedu zítra k soudu. Jestli byste byl tak hodný a dal mi veškeré papíry, co má Mirďa vyšetření. Jo, a prosím vás, zbalte Mirkovi nějaké letní věci, já už bych si je vzala sebou, protože já to potom najednou všechno neodstěhuju. Tak děkuju a dejte mi kluka. A doufám, že jsi slušný k taťkovi. Jo? Mám tě ráda, ahoj. Terka vždycky byla v pozici toho sourozence znevýhodněného v té rodině, protože Mirek měl vždycky zvláštnější zacházení. A teďka vlastně tyhle papíry všechny napovídají, že opět bude potřebovat zvláštní zacházení. A současně vám to ale odebere nějakou sílu energii, s kterou budete muset hospodařit, aby vás byla i na Terku. To jako té energie mám dost ještě. Máte, ale přece jenom prostě 2 děti. To je přece jenom nářez, ne? No tak když si lidi měli 8-9 dětí, tak, no. Jo. Mirkův otec nakonec pochopil, že Mirkovi tady bude líp. Mirďa to sám chtěl, proto soud k tomu přihlédl a dostala jsem ho já do pěstounské péče. Já mám klíče někde dole. Čau. Ahoj. Ahoj. No. Dáš nám klíče, prosím. Tak pojď. A budete mít tady své královsy a budete tady udržovat pořádek. Jo? Mhm. A když se chcete rvat, tak až já to nebudu vidět. Okay. Jo? Jinak vás speru do čtverečku v oba dva. A hlavně, co jsem slyšela ve škole, a to jsem byla v šoku, ty jsi hrozný rváč. Jsem po taťkovi. Ne, ty nejsi po taťkovi. Pozor, ne. To je vymluva. Aha. Je to v tobě. Jo?
Tak buď se budeš snažit být slušný, pokud to nepůjde, no tak to vyřešíme potom trošku jinak. A to by se ti určitě nelíbilo. Samozřejmě můžete mi říct, co vy očekáváte ode mě. Já to beru. Dobrý, opatrně. Nech si tiskala s těma nohama. Raz, dva, tři. Vždycky ve směru hodinových ručiček. Takhle? Nevím, čím si to mám vysvětlit, že pořád mě pusinkuje, pořád mě hladí. Jemu asi chybí ta láska té mámy. Říkám, Mirinku, já vím, že ti mamka chybí, já ti ji nemůžu nikdy vynahradit. Já jsem jenom babička. Ale dám ti všechno, co budu moct. Na mamku se vzpomínám dobře, bože mi zemřela, to mi hodně. To je ani mi sopnout, no. Prostě vůbec byla ona pro ne, někdo jiný. Dneska tu byla Lenka Voštová. No. Přinesla mi výsledky vyšetření od malého Mirdi. Tady, tohle. Mama těžko uvádí v řeči. Ano. Tady je napsané doporučení pro komunikaci s Žakem a s vývojovou disfuzí, jo? Mhm. Ale takhle musíme jednat i doma. Vyvarujeme se negativním komentářům. No tak mluv, čekám na odpověď. Proč mlčíš, ty se zneučil, jo, a takové věci. Na tohle téma už jsme se bavili. Jsem ti jako několikrát řekla, že mám obavy, že no. Bracha zase půjde na to první místo, že prostě... Tak jak to bylo prostě doma, ale... Ale já si myslím, že nemáš důvod si myslet, že prostě nějak na tebe zanevřu nebo že se ti nebudu věnovat. Jasně. Ale chci z toho kluka taky něco mít. Takže zazvoníme. Tady je koule. Pojď. Dám se podívat. Já bych vám chtěla představit Mirka Kopce, který přijel z Ostravy a možná by chodil s vámi tady k nám do Dona Boska. Ahoj, já jsem Karolina. Ahoj, já jsem Jiri Kopec. Ahoj, já jsem Kristina Zachariáš. Ahoj, já jsem Jiri Kopec. Ahoj, já jsem Kuba Matys. Ahoj, já jsem Jiri Kopec. Tak co? Vemete dalšího spolužáka mezi sebe? Jasně. Je ti líto, že jsi odešel z Ostravy? No. Ne. Těšil jsi se? Jo. A ty jsi tam neměl kamarády? Měl jsem tam. Jsi tam měl hodně, já se všechny pamatuju ty jména. A teďka za tebou bude jezdit k babičce? Jo. Bude? Po tátovi se ti bude stejskat asi, ne? Možná. Co? Možná. Mhm. Tak, ale nebudeš podvadět a nebudeš hrát tady dole. Budu. Nebudeš, jinak dostaneš facku a nehraju s tebou. A proč? Protože já s podvodníkem nebudu hrát. Takže jaký jsi měl dneska den? Jsme jeli něco koupit. Jo, jednu matraci. Ano. Pro mě. My jsme ji koupili, ale nemohli jsme ji přivést domů. Proč? Protože je hodně těžká. Paní Šárka nás to přiveze. Nám, ne nás. Nám. Nám. Nám, jo? Přijede. Přiveze. Co to bylo? Jednička. No a s tačkou si znečet? No. Aha. A proto si nosil 4-5, jo? Jo. Budeš mu telefonovat? Už ne. Ne. Až mě on zavolal. Já nebyl prostě mluvala už nikdy. Kdy mi on slibí,
že už nebude pít. Tačka hold, bohužel tu vůli nemá, no, tak a záleží na tom člověku, jestli chce se pozvednout a chce, aby z něho něco bylo, nebo nechce. Ne, tady jsi byl, frajere. Dívej se, co s tebou udělám. Tady si takhle sednu. Já jsem nikdy na takovém plese nebyla. O, mám takové smíšené pocity z toho. No, tak radostní mám samozřejmě, protože podala si přihlášku na tu nadstavbu, teď je otázka, jestli prostě udělá ty zkoušky a jestli se tam dostane, že jo? Protože pak už má na tu vysokou školu dveře otevřené. Terko? No? Jsi hotová? Ti tu kapucu odepnu z toho, jo? Dobře. To tam nedávej. Tak. To nechej tady. Ne, protože by si mi zase nadávala, ne? Ne. No vidíš to, tak najednou to jde, viď? Ji už neberu jako vnučku a ona mě taky nebere jako babičku. Spíš kamarádsky, my si jako hodně popovídáme o věcech, které, jak ona sama říká, bych nikdy nemohla v Ostravě říct. Takže toho si vážím. Děkuji za hudební doprovod. To dítě bych v životě nedovolila, aby šlo někdo do dětského domova. Mě cizí lidi adoptovali v 9 dnech. A jednou říkám, mami, a proč jste si mě vzali? Tak mě taky odpověděla, že pokud může člověku pomoct, tak mu pomůže. A já říkám, no a jak bych to měla nějak odčinit nebo něco? A ona mi říká, jednou možná vychováš ty děti. Cizí. No, já vychovávám svoje, že jo. Klíče. Jo, děkuju, i tobě. Ahoj. Čau. Babička, vím, že jsi protrpěla se mnou docela dost starostí a stresu plno bylo, tak dostala i kvůli tomu i cukrovku. A ona si na své bedra vzala i toho bráchu. Babi! Jo, dobrý. Akorát nevadí ti, že jedno je karované a druhé pruhované? No. A mě jo? Naučila mě, jak si mám stlát postel a to mi trvalo asi čtvrt roku. Karo ke karu, pruh k pruhu. Beze srandy. Čtvrt roku mi trvalo, než jsem si dobře ustlala postel. A u ní jako bývalý pokojský a číšnice nebo servírky a tohle, tak ona je na to hrozně háklivá. Když ty slípky se sídou, první má dvě za sebou, druhá těsně za ní šlape, třetí vždycky za tu šlape. Když ty slípky se sídou, první má dvě za sebou. Zdravím vás, paní Kupcová. Dobrý den, pojďte dál. Mám tady čtvrtý záznam za zapomínání. A připomínám, pokud budeš mít tady pátý záznam za nějaký zapomínání, tak já potom dávám poznámku. A no, já no. Samozřejmě ti ještě přidám. Jo? No, prostě. Protože samozřejmě kapesné, víš, kde půjde? Do
judo, že jo, televize a tak dál a tak dál. Tak jo? Já věřím, že to tak daleko tak nedojde, jo, a že si dáš, Mirku, pozor. Sebevědomí mi hodně dodává babička. Naučila mě říct svůj názor, naučila mě stát si za ním. Upsané. Šovej, hry. Je to asi ta minulost, ve které jsem vlastně viděla tu mámu, jak dopadla. A já jsem si prostě řekla, že takhle dopadnout nechci. A já si dodělám tu školu a chci dál studovat. V tom judu nějaký mistrovství světa nebo olympiáda. Ale to bych se musela jo sakra snažit a jo sakra na sobě makat. Dávno, dávno již tomu, co jsem zulíbala. No? To bledne. Ne, ne. Bledne líce. Ne, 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 ne. Bledé líce. Dobře se oblíkat, teda. Začátek byl přitom průhá. Brnky, bude vteřiny. Jo? Nebudeme si dívat na Spidermana, já ho nechci. Jo! Budeme se dívat na Blade'a. Blade je kdo? Blade je lovec upíru. Jo, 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 tak to jo. Nekopej mě! Večer jsem tak vyčerpaná, že zalezu do svého koutku, pak jim řeknu, hele, běžte si tam k sobě, tam si dělejte, co chcete, dejte mi pokoj už dneska. Já chci. Jo, tak pojď. Kaši to ještě. Udělal si to dobře, výborně. Mám dojem, že i ta chybovost se o něco málo mírní. A je to zase i díky té domácí přípravě. Zvláště ho musím pochvalit v českém jazyce. Zkus spojit ruce. Já nemám. Chci jich postavit do života, že v momentě, když se se mnou něco stane, budou schopni se o sebe postarat, budou schopni jeden s druhým komunikovat, protože oni vlastně mají jenom jeden druhého, nemají nikoho jiného. Ruce mu! Sorry, tak to no dobrý. Já jsem super leknu. Neboj. Oční kontakt, ne? Oční kontakt jako baby. No, dobře, no. Babička je člověk, který mě vlastně zachránil, takže pro mě je obrovským štěstím, že jsem vlastně u ní a že jsem s ní. Je to prostě člověk, bez kterého si ten život neumím představit. Babi, kdy uděláš hrachovku vůbec? Aha. Miro, no? Já jsem tu měla velký balík Granka. No, můžeš mi to vysvětlit? A já jsem nic neužila, babi. To je zajímavé, ono se takhle jenom tak ztratilo. No, tady je. Aha, jo. No. Tady. Kde to dáváš? To tu máš. Babi, no? Pust to radši. Dostala jsem se na nástavbu. Ne. Ty jsi se dostala na nadstavbu? Jo. Jo. No super. No pojď. To je fakt super, Terko. To jsi mi udělala radost. To jsi prostě udělala radost. To jsi mi udělala radost. No. Jsi udělala, babi. Výborně. Tak jeden cíl mám splněný. Miro, tak vidíš, co tě čeká. Se mnou si ještě užiješ.
Tak to je dalších 7 let studií. No, u Mirdi to vidím ještě na takových 6-7 let, tak to ještě musím vydržet. Ale tak oni mě dají zabrat, protože mě donutí k tomu, že musím běžet, tak to mi dají tu kondičku. Helejte se vy dva, uklíte si ten binec, jinak máte utrum.